poděkovat organizátorům turnaje, popřát jim, aby v průběhu dne neměli moc komplikací. Vám všem bych chtěl popřát, abyste se dnes dobře pobavili. A chci vás ujistit o tom, že si velmi vážím lidí, kteří přes svůj handicap se věnují sportu a dokáží žít plně. Město Cheb bude i do budoucna podobné turnaje podporovat. Přeji vám hezký den a příjemný pobyt v Chebu. V průběhu roku je 9 turnajů Českého poháru, kde podle aktuálního žebříčku se nominují hráči na, řekněme, na mistrovství České republiky anebo dále, případně na, mezinárodní turnaje. Dnešní turnaj bych zhodnotil asi tak, že dobře se hrálo, úroveň je dobrá. Myslím si, že to doplnili i hráči ze zahraničí. Jsou tady hráči, kteří hrají mezinárodní zápasy jako za reprezentaci českou. Obrovský plus je, že po turnaji ještě posedíme, popovídáme. Myslím si, že to, že se vídáme jednou za čas tady s ostatními hráči, tak to je taky plus, že tady můžeme zůstat do druhého dne a ještě posedět. Takže moje jméno je Jan Podstata, jako hlavní rozhodčí tady fungujeme s kolegy z Aše už asi 7. rok. Letošního ročníku se zúčastnilo 49 závodníků, z toho 4 ženy ze 4 států, což je tedy Rakousko, Spolková republika Německo, Rusko a Česká republika. Tak já bych chtěl poděkovat všem organizátorům této akce, všem, co pomáhali, sponzorům, partnerům, kteří nám na to přispěli jak finančně, tak dárky pro vítěze. Se vítězem stává Jaroslav Hadrava, SKV Ostrava. Na druhém místě pan Karel Zvrzlý, SK Moravia Brno.